Slunce. Obrovský zdroj energie o rozměrech, jaké unikají naší představivosti. A zároveň zdroj života zde na Zemi. Ale co když si s touto silou někdo zahrává? Nejnovější pozorovací technika nedávno odhalila něco šokujícího. Neidentifikovatelné létající objekty se objevují blíž ke Slunci, než bylo považováno za možné. A dokonce prolétávají jeho povrchem do roky. Navštěvují UFO opravdu naše Slunce? A pokud ano, co to znamená pro planetu Zemi? Připojte se k nám při odhalování mimozemské přítomnosti na Slunci. Prima uvádí odhalení mimozemské spisy Slunce. Upoutali zájem celého světa. Tajné spisy po desetiletí chráněné před celým národem, které popisují veškeré údaje o UFO, jsou nyní přístupné veřejnosti. A my se chystáme odhalit pravdu za těmito tajnými dokumenty. Ukážeme vám, co před námi chce vláda skrýt. Odhalení mimozemské spisy. Odkrýváme ta největší tajemství na planetě Zemi. 21. prosince 2011. Satelit NASA Stereo A je jedním ze dvou satelitů, vypuštěných v roce 2006 k monitorování sluneční aktivity. Náhle zaznamenává masivní erupci energie a radiace z povrchu Slunce. Tyto erupce jsou někdy tak velké, že zasáhnou Zemi a magnetické pole naší planety je jedinou věcí, které stojí mezi námi a ohnivou destrukcí. Záznamy jsou dostupné pro veřejnost. Uživatel YouTube pod přezdívkou Sinixter je prozkoumává a zjišťuje něco zarážejícího. Jedna solární erupce odhaluje podivný hranatý objekt, který se vznáší ve vesmíru poblíž planety Merkur. Jeho výběžky nesou zvláštní podobnost se solárními panely našich vlastních satelitů a vesmírných stanic. Ale v oblasti nejsou žádné nám známé stroje, což z objektu u Merkuru vytváří skutečné UFO. Sinixter zveřejňuje svůj nález na populární stránce s videi a způsobuje tak okamžitou senzaci mezi ufology. Odhalený spis, utajení satelitu Stereo. NASA tvrdí, že je tajemný letoun ve skutečnosti solární emise, masivní proud plynu, který unikl ze Slunce. I přes toto vědecké vysvětlení agentura náhle vypíná obrazový přenos ze Stereo. Ve svém prohlášení NASA vysvětluje, že Stereo se přepnulo do nouzového módu nastavení směru Slunce a že pracují na přepnutí satelitu zpět do normálního módu. Proč NASA zastavila obrazový přenos Stereo jen den poté, co svět objevil UFO u Merku? Duben roku 2012. Vědci sluneční a heliosférické observatoře, neboli SOHO, prověřují snímky vyfocené během nedávné studie solární aktivity. Náhle si ale všímají něčeho neobyčejného. Jde o obrovský objekt podobný ramenu, naprosto odlišný od všeho ostatního, co se ve vesmíru přirozeně vyskytuje. A po bližším prozkoumání nese nápadnou podobnost s kovovou vesmírnou stanicí. Novinky o objevu se rychle rozšíří po celém světě. Experti žasnou nejen nad obrovskými rozměry objektu, ale i nad jeho schopností udržet si strukturální integritu tak blízko ohnivému srdci naší sluneční soustavy. Mimozemská stanice je od roztaveného povrchu Slunce pouhých 600 000 kilometrů. Při takovéto vzdálenosti se roztaví i Titan. Tak intenzivní teplotu by nedokázal vydržet žádný lidstvu známý kov. A teplota není jedinou hrozbou hvězdného giganta. Slunce vyzařuje radiaci, která prakticky znemožňuje mise do méně jak 2 milionů kilometrů, alespoň pro všechny stroje nám známé konstrukce. Nejblíže ke Slunci se dosud dostala nepilotovaná sonda Helios 2, která se přiblížila na 40 milionů kilometrů.
Pokud je objekt opravdu mimozemskou vesmírnou stanicí, pak jde o produkt vyspělé mimozemské technologie téměř mimo naše pochopení. Ale proč mají mimozemšťané o naše slunce takový zájem? Jde snad o průzkumníky? Nebo mají jiný úmysl? Čeká nás, odhalíme moc slunce, která dokáže na Zemi rozpoutat chaos. A vyšetříme, zda nejsou podobné katastrofy součástí většího mimozemského plánu. Ty pozorovali obyčejní lidé, kteří si prohlíželi snímky na internetu. Ale agentura od té doby omezila přístup ke svým archivům. Snaží se NASA zakrýt přítomnost UFO poblíž slunce? A pokud tam opravdu jsou, co provádějí? Mohly by jejich aktivity představovat nebezpečí pro planetu Zemi? Odhalený spis. Velký severovýchodní výpadek. 9. listopad 1965. Stovky lidí na americkém severovýchodě spatřují jasný objekt, který někteří popisují jako ohnivá koule oválného tvaru. Ta se řítí po nebi. Ve stejnou dobu zjišťuje malé letadlo poblíž Tideout v Pensylvánii, že ho pronásledují dvě UFO. Na pomoc ohroženého letadla vyrážejí dvě stíhačky. Zahajují palbu na objekty, ale ty jen obrovskou rychlostí odlétají. Během jediné hodiny rozšíří UFO paniku po většině severovýchodu. Ale i toto všechno zastíní následující událost. Krátce po 5. hodině raní zasahuje severovýchod Spojených států a Kanady masivní výpadek proudu. 30 milionů lidí tak končí bez elektřiny po celých 30 hodin. Na pozadí dění je spuštěno tajné zařízení nouzového provozu Mount Weather ve Virginii. Jde o podzemní komplex určený pro prezidenta v případě jaderného útoku. Nakonec je výpadek přisouzen lidské chybě ze strany pracovníka elektrárny. Ale vzhledem k nedávnému nárůstu počtu spatřených UFO poblíž slunce, mají odborníci dnes jiné vysvětlení a souvisí se způsobem, jakým slunce hoří. Slunce je masivním sféroidem, tvořeným převážně vodíkem a heliem. Ty drží pohromadě nesmírná gravitační síla jádra. Vzniká tak neustále výbušné uvolňování radiace během procesu známého jako nukleární fúze. Jeden z vedlejších produktů nukleární fúze je helium-3, neviditelná látka rozprášená po sluneční soustavě solárním větrem. Zemská atmosféra heliu-3 zabraňuje, aby se dostalo na povrch. Měsíc ale žádnou atmosféru nemá a jeho povrch tak bombarduje neustálý proud helia-3 už miliardy let. A někteří experti věří, že se toto velké ložisko brzy stane příčinou příštího světového válečného konfliktu. Vědci totiž věří, že by jednoho dne mohlo být helium-3 použito v reaktorech nukleární fúze tady na Zemi. A národ, který bude ovládat zásoby helia-3 na měsíci, může jednoho dne ovládnout i celý svět. I NASA zkoumá helium-3 jako potenciální palivo pro fúzí poháněné rakety, schopné desetinásobné rychlosti jakékoliv dnešní technologie. Mohla by UFO u slunce zůstávat kvůli čerpání helia-3 a magnetické pole. A někteří experti nyní věří, že právě tento typ pole narušil severovýchodní energetickou síť a způsobil masivní výpadek v roce 1965. Jsou UFO zodpovědné za výpadky v našich energetických sítích? Někteří odborníci mají zcela odlišnou teorii o přítomnosti mimozemských lodí u slunce. Teorii, jež může odhalit závoj údajné konspirace NASA, která má jejich přítomnost zakrýt a utajit před veřejností.
Odhalený spis. Vstup do slunce. Leden roku 2010. Satelit NASA Stereo, stejný satelit, který zaznamenal UFO u Merkuru v roce 2011, poskytuje sérii snímků obrovských UFO o velikosti Země. Objekty nejenže jsou nebezpečně blízko slunce, ale dokonce vstupují pod jeho žhavý povrch a pak z jeho nitra vystřelují do vesmíru. Objekty takovéto velikosti a blízkosti hvězdě by měly být okamžitě vtáhnuty dovnitř a zničeny. Ale tyto objekty očividně s lehkostí popírají jednu z nejmocnějších sil ve vesmíru. Fotografie vytvoří v UFO komunitě okamžitý rozruch. A ta požaduje odpovědi. NASA říká, došlo k selhání centrálního úložiště, které ukládá všechna nahraná data z misí. A vznikly tak anomálie na snímcích. Agentura označuje UFO, která vstupovala do slunce, za pouhou chybu techniky. Ale pak, velmi překvapivě, odstraňuje NASA všechny oficiální stopy z internetu, a to bez vysvětlení. Proč by NASA tak rychle cenzurovala snímky, které považovala za bezcenné? Co se snaží ukrýt? A jak dlouho už k tomuto podivnému chování UFO dochází? Odpověď se může skrývat v klíčovém okamžiku jedné z největších lidských civilizací. Čeká nás, vydáme se tisíce let do minulosti a odhalíme vlivného krále, jehož spojení se sluncem mohlo být až nezemské. Sledujete odhalení Mimozemské spisy. Odkrýváme ta největší tajemství na planetě Zemi. Nedávné fotografické důkazy naznačují, že UFO létají blíž ke slunci než kdy dříve. Někteří odborníci věří, že může být zdrojem mimozemského paliva. Ostatní podezřívají, že mnoho pradávných kultur uctívalo slunce. Ale jeden vládce posunul tuto zbožnost na zcela jinou úroveň. Byl jím Achnaton, faraon dávného Egypta během 14. století před naším letopočtem a manžel legendární královny Nefertity. V době svého nástupu na trůn uctívali pradávní Egypťané řadu bohů a bohyní, kdy každý představoval určitý aspekt každodenního života. Ale Achnaton tyto všechny nahradil jediným, Atonem, bohem slunce. A ustanovil, že lidé musí uctívat jen a pouze jeho. Na Atonovi je fascinující, že tu máme tuto mocnou bytost, která se objevuje náhle a odnikud. Nahrazuje panteon starých egyptských bohů, přebírá post božstev a dává své požehnání Achnatonovi. Ale proč by si vybíral Achnatona? A proč by se Achnaton rozhodl měnit celý systém víry tisíce potomkem? O tisíce let byli egyptští faraonové vyobrazeni v umění velmi podobným způsobem. Ale Achnaton byl výrazně odlišný hybridem. Pokud ano, jeho dědicové by ve svých žilách nesli mimozemskou krev. Mohli by jeho potomci chodit po světě i dnes jako živoucí důkaz prastaré mimozemské rasy? Podle vědců ve švýcarském genealogickém centru DNA iGenia je odpověď ano. Nedávné studie dokázaly, že až 70% Britů a 50% obyvatel západní Evropy je příbuzných s pradávným faraonem Tutanchamonem. To znamená, že více než 50% lidí v západní Evropě může sdílet společného předka, syna údajného mimozemského hybrida a krále slunce Achnatona. O vlétající do slunce. Věří, že otvory jsou ve skutečnosti mezihvězdnými portály, kterými letouny prochází, aby se objevily v podobném portálu někde v jiné části galaxie.
Tímto způsobem mohou UFO přeletět rozlehlé mezihvězdné vzdálenosti pouhým, že pravý domov není tady na Zemi, ale někde jinde v galaxii na druhé straně vesmíru. Odhalení mimozemské spisy. Odkrýváme ta největší tajemství na planetě Zemi. Ve studiu Vint vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2014.